Veřejná grilloviště byla vybudována 3. Jedno z nich můžete naleznout na sídlišti Lhotka v prostorách u asfaltového hřiště. Další dvě se nacházejí v městském parku Javorka. Lidé, kteří bydlí v rodinných domcích, většinou mají nějakou zahrádku, dvorek, nějaké kolem domu místo, kde by mohli svůj vlastní grill postavit. Zatímco lidé žijící na sídlištích jsou o tuhle možnost ochuzeni. Proto jsme vybírali místa tak, aby primárně mohla sloužit právě těm, kteří bydlí v panelácích. Nově vzniklá grilloviště obsahují do země usazený železný grill o velikosti 50x60 cm. Dále zde můžete také využívat nový set mobiliáře. U každého grilovacího místa byly nainstalovány i dvě popelnice. Jedna slouží pro vyhození použitého popelu a druhá na odpadky. Každé místo je složené ze dvou částek. Jedna částka je ten vlastní grill, který jsme pořídili za cenu 20 000 kus. A druhý náklad s tím spojený je ten další mobiliář, to znamená především ten set. A ten samotný set, který jsme pořídili v řádu několika málo tisíc korun. Vybudování veřejných grilovišť vyvolalo v některých z vás negativní reakce. Místostarosta města Josef Kopecký ale ujišťuje, že jakékoliv obavy z nově vzniklých míst nejsou potřeba. Pořádek v celé České Třebové, nejenom kolem grilovišť, upravují městské vyhlášky, a to jak ta o nočním klidu, tak především ta o konzumaci alkoholu. To znamená, myslím, že není potřeba se obávat toho, že by právě u grilovišť vznikaly lokality, které budou hlučnější, které budou problematičtější než kterékoliv jiné město ve městě. Lidé, kteří již grilloviště aktivně využívají, z něho mají radost. Myslím si, že tohle je dobrá věc, protože spoustu lidí nemají zahradu a nemají kde opíkat, takže je to super. Jsem za to hodně ráda, vlastně dozvěděla jsem se to díky rádiu v autě. A dneska jsme se vydali jenom, abych se podívala, jak to tady vlastně vypadá, jak udělali ty grily. Pokud se rozhodnete veřejná místa pro grilování používat, je nutné dodržovat určitá pravidla, která jsou uvedena v provozním řádu. Naleznete tam například bezpečnostní pokyny nebo návštěvní dobu.